Zdravím vás, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního sestřihu Ligy mistrů. Dneska se proti sobě utkají Sevilla a Leicester City. Sevilla ta v této sezóně zatím se jí daří. Je aktuálně na třetím místě v La Lize. Navíc postoupila do semifinále Ligy mistrů. A navíc ještě k tomu vlastně Sevilla hrála v minulých ročnících třikrát Evropskou ligu a třikrát ji po sobě dokázala vyhrát, takže opravdu, co se týká Sevilly, tak tam ty úspěchy přicházejí. Naopak Leicester City ten sice minulou sezonu vyhrál anglickou Premier League, ale tento rok se mu moc nedaří, je aktuálně na 17. místě, takže opravdu je jenom místo od sestupu. Navíc opravdu se jim úplně moc nedaří, sice postoupili do Ligy mistrů do semifinále, ale v anglické lize jim hrozí sestup, takže uvidíme, jak to dopadne. Aktuální rozložení nebo aktuální psychické rozložení teda je lepší na straně Sevilly, ale uvidíme, jestli Leicester se dokáže poprat. Dneska právě Sevilla bude hrát na domácím hřišti, takže uvidíme, jak to zvládne. A já myslím, že můžeme jít na to, ještě si ukážeme sestavy. V brance brankář Rico, zároveň i kapitánem týmu. Potom v obraně Escudero, Lenget, Rami, Mercado a Sarabia. V záloze potom Samir Nasri, Nzonzi, Vázquez a v útoku Jovetic a Ben Yedder. Takže toto je základní sestava Sevilly plus samozřejmě náhradníci, brankář Soria, potom do obrany Mariano a Pareja, útok Vieto a záloha Vitolo, Ibora a Ganso. Takže toto je kompletní sestava, která dneska nastoupí, hráči, kteří dneska zasáhnou do zápasu. No a můžeme jít na to. Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního zápasu Ligy mistrů. Dneska se utkal mezi sebou Sevilla a Leicester City. Opravdu oba dva týmy zažívají naprosto odlišné ročníky. Sevilla se daří, postoupila do Ligy mistrů, do osmi finále Ligy mistrů. Navíc je aktuálně třetí a prohání v La Lize dva nejsilnější týmy Real a Barsu. Leicester City ten samozřejmě sice postoupil také do osmi finále Ligy mistrů, je to vlastně, tuším, že jejich premiérový ročník v téhle ten nejprestižnější klubové soutěži, ale v Lize je to slabota, slabota a slabota. Aktuálně Leicester City patří 17. místo, což je jenom jedna příčka od sestupových vod. A to by bylo pro mistra minulé sezóny opravdu kruté, kdyby vlastně minulou sezónu vyhráli anglickou Premier League a následně další rok by se z ní museli pakovat, takže to by bylo opravdu kruté, ale uvidíme, ještě je dost kol v Premier League, takže uvidíme, jak s tím Vardy a spol naloží a jestli se jim podaří zůstat nebo setrvat nejvyšší anglické soutěži. Tak samozřejmě bychom si měli ukázat sestavy obou dvou dnešních aktérů. Tak rozhodčí Rodolfo Costinha z Brazílie, tak nakonec asi ty sestavy se jich nedočkáme. Sice sestavu Sevilly jsme si ukazovali, ale sestavu anglického týmu jsme neviděli, takže si ji představíme potom tak nějak. V průběhu zápasu zápas právě začíná, Drinkwater má míč a posílá na svého soupeře, tady je Jamie Vardy. NDD, výborně teďka Stefan Jovetic, ale Mahrez má míč. To je právě hráč, který byl, myslím, minulý rok zvolen nejlepším hráčem Premier League, nebo nejužitečnějším hráčem. Tak, NDD, Drinkwater, tady je Gray a jeho střela, teda končí vedle. Samir Nasri, jeho pěkná přihrávka, jenomže Ben Yedder je tady úplně sám.
Nemá komu. Enzonzi. Pěkná přihrávka, tady je pokus, který ale končí s blokovanou ránou. Morgan ji nenechal propustit brankaři Schmeichlovi a rozehrávat bude Sevilla. První rohový kop dnešního zápasu. Jde obstarávat Samir Nasri. Jde posílat center do pokutového území. A tam to vypadá, že si ještě zopakuje. Rozehrávání rohového kopu. Tak další pokus Sevilla. Morgan, ale nakonec Vardy může něco vymyslet. A to je Gray. Ještě se procpál a dává krásný gól. A Leicester City vede tady k Sevilla 1-0. Nádherný gól. Podívejte se sami. Nádherná rána, která se od břevna odrazila až do sítě. Povedená umelice, která... To bylo nechytatelné. Nechytatelné pro brankaře Ricka. A Gracie připisuje gól. 22. minutě dával gól Demarait Gray a Leicester City vedl 1-0. Jeho dloubáček, Drinkwater, ještě Vardy. Pěkná kombinace, tady je znovu Gray. A další jeho rána. Tak tenhle ten borec je při chuti a další ránou, další střelou. Ohrozil bránu, sice ta střela skončila vedle, ale bylo to dost nebezpečné. A říkám, obrana Sevilly zatím spí. Radši, jak kdyby se nedostavili zatím na hřiště a nechávají dost prostoru. Hráčům Leicester City. Jovetič. Ani ta podpora útoku není úplně nejlepší. Teďka Vázquez šanci a dává gól na 1-1, tak podívejte se na to. 29. minuta a Vázquez vyrovnává na 1-1. Tak jak jsem říkal, že ta podpora útoku není úplně nejlepší, tak teďka ale Vázquez si krásně naběhnul na tuhletu přihrávku a střelou na zadní tyč. Vyrovnává na 1-1. Důležitý gól pro Sevillu, protože bych řekl, že Leicester byl zatím lepší. Měl více ze hry a najednou přichází tenhle ten gól. Vidíte sami, kouč Ranieri z toho není úplně dvakrát nadšený. Ví, že jeho tým byl doposud lepším týmem, ale tenhle ten inkasovaný gól může všechno změnit. Ten střed hřiště je dost zahuštěný a špatně se hraje borcům Sevilly. Teďka ale Ben Yedder, jeho střela, brankář Schmeichel likviduje, tak ale možná mohl zkusit Ben Yedder postupovat ještě blíž k bráně. Nakonec zvolil střelu. Tak Escudero. Zatím tyhle ty přihrávky Sevilla vycházejí. Zonzi. Samir Nasri, tady je Escudero. Pěkná přihrávka, to je Ben Yedder. Zkusil vystřelit a tam byl Fuchs. A ještě Ben Yedder a nakonec faulovo. Výborně teďka Sabaria, nachází Ben Yeddera. Tady je Stefan Jovetič, jeho šance, brankář Schmeichel musel znovu zasahovat. Říkám, jak kdyby to borce ze Sevilly ten gól nakopnul. A teďka momentálně jsou lepším týmem. Samir Nasri, jeho rohový kop. Rami! Brankář Schmeichel musel znovu vytáhnout dobrý zákrok. Tak teďka Vardy vybojoval míč pro své barvy. Rímec, bro. Vybojoval balón. Fuchs. Vardy. Dělal to výborně, obtočil se jeho rána, která byla ale hodně nepřesná. Víte sami, že i Jamie Vardy není spokojen s tou střelou. Ví, že se to dá kopnout daleko lépe. No nevím teďka opravdu přesně, jestli byl nejlepším střelcem Premier League, ale určitě k těm nejlepším patřil minulou sezonu. Minulá sezona se mu opravdu vyvedla. Mělo o něho zájem i Arsenal. Teďka Jovetič se cpal do útoku nakonec. Tak a je konec prvního poločasu, dámy a pánové, viděli jsme dva góly. Sevilla zatím hraje nerozhodně 1-1 s Leicester City.
Tady máme střelce jediného gólu svého týmu Demaraj Gray, který krásnou střelou míč odrazitkoval od břevna, ten se odrazil do sítě a Leicester vedl 1-0, potom ještě Sevilla dokázala vyrovnat díky Vasquezovi. A to je zatím všechno, co se týká golového účtu dnešního zápasu. Tak, ukážeme si statistiky, vidíte sami, že Sevilla byla o něco aktivnější, aspoň co se týká střel, tam vede 6-5, střely na bránu 6-2, takže zatím 100% přesnost na straně Sevilly. Držení míče na straně Leicester City 53-47%, rohové kopy 3-1 pro Sevillu, jinak už tu asi nemáme nic, akorát jsme viděli jeden faul, jinak je to zatím celkem čistý zápas, neviděli jsme ani jednu kartu, ani jsme neviděli žádné zranění, offside taky nic, takže zatím se hraje v rámci fair play, vidíte sami 17. minuta, Gray 1-0 pro Leicester City, jenomže ve 29. minutě Vasquez dokázal vyrovnat a zatím tak určil nerozhodný stav 1-1 po prvním poločase. Tak, dámy a pánové, začíná druhý poločas. Rozehrál ho Jovetic. To je Sarabia. Uvidíme, s čím přijdou oba dva týmy do druhého poločasu. Vasquez. To je Escudero. Nzonzi. Pěkná přihrávka na Jovetiče. Ještě Vasquez jeho přihrávku, kterou zachytil Morgan. Hat. A tady je Jovetic. Udělá to výborně, tady je Samir Nasri. Zkusil vystřelit jeho rána, která končí nad. Tak tam se Samiru Nasrimu otevřel prostor, zkusil střelu. Nakonec ten míč končí nad. Ben Yedder nachází Jovetiče. Tady zkusil vystřelit brankář Schmeichel výborným zákrokem. Tak opravdu borci ze Sevilly se teďka zastřelujou a už v prvním poločase se zastřelovali, teďka znovu šance. A teďka škoda téhle té dlouhé přihrávky. Teďka jen Zonzi na něm vybojoval míč. Samir Nasri a musím říct, že Leicester City výborně pokrývá střed hřiště. Teďka jen Zonzi a Stefan Jovetic. Brankář Schmeichel neudržel míč, ale nebyl tam nikdo z hráčů Sevilly, který by se dostal k tomu míči. Tak tady je Ibora znovu a tam byl sestřelen Okazakim. Tak uvidíme, jestli přišla nějaká žlutá karta pro tohle borce, ano. V 75. minutě, 84. minutě Shinji Okazaki dostává žlutou kartu za tenhle ten faul na hráče Sevilly. No možná za žlutou to nebylo úplně, ale faul to samozřejmě byl. Úplně teďka Ibora může rozjet akci. Tady nachází Stefana Jovetiče, Stefan Jovetic. A Stefan Jovetic dává gól na 2-1, otáčí skóre dnešního zápasu. Velká chyba obrany z Leicester City. Nebylo jich mnoho, ale vidíte sami, jedna chybička stačí a může být najednou zle. Stefan Jovetic to provedl výborně. Udělal pohyb do protipohybu obránce Morgana a střelou na blížší tyč překonává brankáře Schmeichla. Tak důležitý gól pro Sevillu. Takže tak ten výsledek byl zatím jednoznačně lepší pro Leicester City. Ale teďka už samozřejmě je pro Sevillu ten výsledek daleko optimističtější. Tak Slimány, ale samozřejmě ten inkasovaný gól není úplně nejlepší. A jeho míč, jeho přihrávku vystihnul Amartey. Ještě Otazaki Rami. Tak teďka trochu zmatku, zase špatná rozehrávka. Fuchs, tady je Amartey. Otazaki jeho rána, ještě by to měl být asi rohový kop.
Ne, tak nakonec jenom odkop od brány brankaře Rika, který posílá míč na Iboru Vázquez. A je konec zápasu, dámy a pánové. Sevilla dokázala porazit nakonec Leicester City 2-1, i když prohrávala, nakonec otočila zápas díky golu Jovetiče v 84. minutě. A Leicester City ale nemá úplně špatnou pozici do odvety, přece jenom dal gól na hřišti soupeře, takže případné vítězství 1-0 zaručuje postup právě anglickému šampionovi z minulé sezóny. Tak samozřejmě, jak jinak, než to, že si ukážeme statistiky zápasu, vidíte sami nejdůležitější statistika celého zápasu, góly, a tam vyhrála Sevilla 2-1, střely celkově 10-8, střely na branu 9-2, takže Sevilla celkově přestřílela svého soupeře. Aspoň co se týká střel na branu, určitě držení míče se nám nakonec vyrovnalo 50-50, obrané zákroky 8-8, fauly, viděli jsme 3 fauly. Žlutou kartu dostal Okazaki v 74. minutě. Rohové kopy 4-1 pro Sevillu, jedno zranění na každé straně. Takže tam snad doufám budou oba dva hráči v pořádku. Co se týká událostí zápasu, tak 17. minuta Gray a Leicester vedl 1-0. 29. minuta Vázquez a jeho gól, vyrovnávající gól na 1-1. Potom jsme viděli střídání a zranění 74. minuta Ibora. Za to dostal Okazaki žlutou kartu. A potom Stefan Jovetič, rozhodující gól dnešního zápasu. Sevilla díky tomu vyhrála 2-1. Ještě tady v 87. minutě utrpěl zranění Amartey. Ale doufejme, že to bylo nějaké lehčí zranění a že oba dva hráči budou v pořádku. Tak dámy a pánové, tohle to byl sestřík dnešního zápasu mezi Sevillou a Leicesterem City. Sevilla nakonec dokázala na své půdě vyhrát 2-1, ale samozřejmě pro Leicester ještě není nic ztraceno. Ještě se samozřejmě bude hrát odveta právě na půdě anglického týmu a uvidíme, jak v něm oba dva týmy ještě zahrají, nebo jestli ještě nám to přinese nějaké góly a tak dále. Doufejme, že to bude nějaké pořádné drama a že ještě Leicester zabojuje. Samozřejmě stačil by jim jeden gól a razem by postupovali. Takže uvidíme. Mějte se fajn, já vám děkuju za shlédnutí a budu se na vás těšit u dalších videí, ať už z FIFA 17 nebo z jakékoliv jiné hry. Mějte se fajn a čau.